Y en a.
neustúpim, len z Jutiši je náš kráľ. Nepodám sa, neustúpim, len z Jutiši je náš kráľ. Nepodám sa, neustúpim, len z Jutiši je náš kráľ. Halleluja, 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 Ješua u Adon. Halleluja, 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 Ješua u Adon. Halleluja, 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 Ježíš je náš Pán. Halleluja, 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 Ježíš je náš Pán. Halleluja. Od začátku toužíš být v něm, i když já se bráním. Pronásledoval jsi mě. Dále tvou lásku znám, od té doby nechci být sám. Ježíši máš mě, celého mě máš. Ta láska tvá celý den se mnou běží a každý den díky ní, já jsem svěží. Dokonalá je, mé touhy jsou pořád vyšší, vyšší. Zná cesty mé, na kterých radostně mi svítí, svítí a sví. Všechno je lepší, tak moc lepší a sní. Přesně tam, kam patřím, do lásky dokonalé. Nechci být dnes, kdo to ví, jen tam, kde to králo sení, Ježíš je věrný. Jenom je věrný, to láska tvá celý den se mnou běží. A každý den díky ní já jsem svěží. Dokonalá je, mé touhy jsou pořád vyšší, vyšší, zná cesty mé. Který radostně mi svítí, svítí a sní. Všechno je lepší, tak moc lepší a sní. Přesně tam, kam patří, do lásky dokonalé. Část srdci mé teď čeká na tvou moc. Tak pojď dál a buď v ní víták. Oh vyšší, vyšší, zná cesty mé, na kterých radostně mi svítí, svítí a sní. Všechno je lepší, tak moc lepší a sní. Jdu přesně tam, kam patřím, do lásky dokonalé. Thank you.
vystup z toho stínu, vystup ze smrti. Přestaň se obávat a buď svobodný. Rozběhni se do neznáma, milost už tě čeká. Tancuj, on ta přemena vzal, milost čeká. Kde se Duch Svatý hýbe, svoboda je, svoboda je. Kde se Duch Svatý hýbe, svoboda je, svoboda je. Ať si jaký jsi, pojď s temnoty do plnosti jeho lásky. Když je Duch Svatý tu, tak svobodný jsi, už svobodný jsi. Přines každou zátěž, přines bolesti. Na začátek vrať se, pojď do vztahu s ním. Rozběhni se do neznáma, milost už tě čeká. Tancuj, on ta břemena vzal, milost čeká. Kde se Duch Svatý hýbe, svoboda je, svoboda je. Kde se Duch Svatý hýbe, svoboda je, svoboda je. Ať si jaký jsi, pojď s temnoty do plnosti jeho lásky. Když je Duch Svatý tu, tak svobodný jsi. Svobodný jsi. V řetězi zlomí se vždy, když zní jméno Ježíš. Životy mění se vždy, když zní jméno Ježíš. Řetězy zlomí se vždy, když zní jméno Ježíš. Životy mění se vždy, když zní jméno Ježíš. Duch Svatý hýbe, svoboda je, svoboda je. Kde se Duch Svatý hýbe, svoboda je, svoboda je. Ať si jaký jsi, pojď s temnoty do plnosti jeho lásky. Když je Duch Svatý tu, tak svobodný jsi. Volám haleluja, hlasitěji než mé obavy. Volám haleluja,
nebesa za mne bojují. Ja vyhlásím, i když Božce stojí, více a více uslyšíš mé chvály zní. A z popela zůru naděje vzejde, poražená smrt král živý je. Hej! Volám haleluja, vším celou mojí duší. Volám haleluja, zajetí. Volám haleluja, strach mě dál už nedrží. Já vyhlásím, i když bouře stojí, více a více uslyšíš mé chvály zní. Hlasitěji zpívám, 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 před tváří všech nepřátel mých, hlasitěji zpívám, hlasitěji než mé obavy, hlasitěji zpívám, melodie tvá je mou zbraní, hlasitěji zpívám, nebesa za mě bojují. Hej! Hlasitěji zpívám, před tváří všech nepřátel mý, hlasitěji zpívám, hlasitěji než mé obavy, hlasitěji zpívám, hlasitěji zpívám, nebesa za mě bojují. Hlasitěji zpívám, já vyhlásím, i když bouře stojím, více a více uslyšíš mé chvály zní. Z popela vzhůru naděje vzejde, poražená. Stojí, více a více uslyšíš mé chvály zní. Z popela vzhůru naděje vzejde, poražená. Volám haleluja,
čest i slávu, v tobě zvedáme své ruce, vyvyšujeme jméno tvé, vzdáváme ti chválu, čest i slávu, v tobě zvedáme své ruce, vyvyšujeme jméno tvé, vždyť ty jsi Pán, činíš velké divy sám, žádný není jako ty, žádný není jako ty, vždyť ty jsi Pán, činíš velké divy sám, žádný není jako ty, Ježíši, žádný není jako ty, vzdáváme ti chválu, vzdáváme ti chválu, čest i slávu, čest i slávu, tobě zvedáme své ruce, vyvyšujeme jméno tvé, vzdáváme ti chválu, vzdáváme ti chválu, čest i slávu, čest i slávu, tobě zvedáme své ruce, vyvyšujem jméno tvé, vždyť ty jsi Pán, činíš velké divy sám, žádný není jako ty, Ježíši, žádný není jako ty, vždyť ty jsi Pán, žádný není jako ty.
Yeshua,
Haleluja, haleluja. Chválíme tě, nebeský Otče, chválíme tě, náš drahý Bože, Bože Abrahama, Izáka, Jákoba. Milujeme tě, Pane, děkujeme ti za tvoji přítomnost, děkujeme ti za život, který jsi nám dal, děkujeme ti, Pane, že jsi nás stvořil ke svému obrazu, že jsi nám daroval život, že jsi nám daroval věčný život ve svém synu. Děkujeme ti za spasení, děkujeme ti, Pane, za to, že jsme tě mohli poznat. Děkujeme ti, Pane, že ty přebýváš na chvalách svého lidu. Děkujeme ti, Pane, že ty jsi teď tady mezi námi. Děkujeme ti, Pane, že ty děláš divy a zázraky. Děkujeme ti za svědectví, které můžeme slyšet. Děkujeme ti, Pane, že ty uzdravuješ, zachraňuješ, měníš lidské životy. Děkujeme ti, Pane, za všechno, co jsi nám daroval. Děkujeme ti za naše rodiny, za naše děti, Pane. Děkujeme ti za to povolání, kterým jsi nás povolal, abychom žili s tebou na této zemi, abychom tě oslavili, abychom ti sloužili, abychom sloužili lidem, Pane, abychom přinesli evangelium, dobrou zprávu, spasení tomuto světu. Děkuji ti za církev, děkuji ti za mé bratry a sestry, děkuji ti, Pane, za to, že jsi s námi, Pane. Děkujeme ti, Pane, že jsi nám dal svého milovaného syna a s ním jsi nám dal všechny věci. Uctíváme tě, Pane, kláníme se ti, vážíme si toho, Pane, ceníme si toho, má to velkou hodnotu pro nás a za to ti vzdáváme chválu, Pane. Haleluja, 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 kýry diela rája. Haleluja, haleluja, drahý Bože. A my stojíme před tvojí tváří a jako církev, jako tvůj lid, modlíme se teďkom za naše přátelé, modlíme se za naše rodiny, modlíme se za naše města, přimlouváme se za náš národ a prosíme tě, Pane, aby si dělal tvoje vůle, prosíme tě, aby přišlo tvoje království, prosíme tě za spasení lidí, prosíme tě, Pane, aby evangelium bylo kázáno, prosíme tě za lidi, kteří už slyšeli, aby si jednal v jejich životech, aby se jim dal poznat. Prosíme tě, Pane, aby jim obživil své slovo, aby jim připomínal své slovo, aby je přivedl k sobě, aby se jim dokázal, Pane, aby si zjevil svou slávu. My vyvyšujeme Ježíši tvoje nádherné jméno, vyvyšujeme tvoje jméno, vyznáváme to, že ty jsi Pánu Pán a ty jsi Králu Král a každý, kdo bude vzývat tvoje jméno, bude zachráněn. A my vyvyšujeme to nádherné jméno nad svými rodinami, nad svými přáteli, nad svými kolegy v práci, nad našimi městy, nad tímto národem, vyvyšujeme jméno Pána Ježíše Krista a prohlašujeme spasení, uzdravení, záchranu, svazujeme každou depresi, svazujeme ducha smrti, svazujeme sebevraždy, svazujeme satane tvojí moc, svazujeme moc hříchu, moc bezbožnosti, ve jménu Pána Ježíše Krista svazujeme ateismus, svazujeme humanismus, svazujeme bezbožnost, svazujeme všechny lži, všechny překážky, které lidem brání tomu, aby poznali tvoji lásku, ve jménu Pána Ježíše Krista a modlíme se, Pane, zjev svou slávu skrze svůj lid, skrze svůj církev. Prosíme tě o to, Pane, ve jménu Pána Ježíše Krista, ať je požehnané tvoje jméno. Haleluja. Amen. Amen, amen, amen. Haleluja. Takže děkujeme chvalám.
děkujeme technickému týmu, děkujeme všem, takže buďte požehnaní, můžete se pozdravit, přivítat. Takže já vás ještě jednou vítám na tomto místě. Vítám vás na dnešní bohoslužbě. Je dobré, že jsi přišel. A je dobré, že dneska nám tady chybí nějací lidé, protože skoro celý náš technický tým a další lidé jsou na Jesus eventu v Pardubicích. Takže je to krásné, že můžeme takto sloužit jako sbor. Zasahujeme jiná města, zasahujeme jiné části naší země, takže tam mnoho lidí, nevím, jestli 15 lidí z našeho sboru slouží v Pardubicích na Jesus eventu. Mám čerstvé zprávy, že Jesus event je požehnaný. Mluvil jsem s Pepou a se Silvou, tak říkali, že je to zatím nejlepší event podle jejich představ. Stan byl včera úplně plný, že si lidi neměli kde sednout. Takže krásné, úžasné a my jsme toho součástí. My jsme tam poslali naše týmy, náš evangelizační, náš technický tým, náš tým z kavárny a oni tam slouží. Takže je to prostě i naše zásluha, je to naše práce, takže můžeme být hrdí na to, můžeme být vděční za to, můžeme dát Bohu potlesk za to, že jsme... že se nás Bůh používá, že jsme u toho, kdy je tady probuzení v naší zemi, v našem národě, spolupracujeme s jinými sbory, spolupracujeme se Slovem života a jiné církve se k nám přidávají a kážeme evangelium, takže je to krásné, pár svědectví, lidé se obrací na ulicích, v Pardubicích, lidé tam pláčou, jsou dotčeni Boží mocí, narkomani se obrací, byl tam mladý muž, který přijel na vozíku, měl skřivené nohy, lidé se prostě za něho modlili z našeho sboru, i z jiných sborů a ten člověk vstal, nohy se mu srovnaly a prostě odešel po svých z toho místa, takže sláva Pánovi, haleluja, haleluja, díky tobě Bože za to, haleluja. A další prostě svědectví, jedna naše sestra Silva mi říkala, že Bůh ji vedl prostě někde do nějaké sídliště, které bylo poblíž, kde sloužili a na lavičce tam byla skupina mladých lidí a ona se věnovala jedné dívce, která prostě tam bylo podezření z nějakého domácího násilí, měla modřiny, takže prostě jí kázala evangelium. A nebylo to jednoduché, ta skupina ji odrazovala, vysmívala se, někdo tam po ní házel balonem po Silvě, ale ona prostě se nevzdávala, sloužila této dívce, ona nakonec přijala Ježíše, byla dotčena a prostě Bůh se jí dotkl. Takže je to prostě skvělé, že můžeme být součástí toho, že můžeme posílat lidi na misi a vidět takovéto ovoce, takže... jsem z toho šťastný, jsem požehnaný, jsem vděčný za tento sbor, jsem vděčný za každého člověka, i za vás všechny, kteří jste dneska přišli a užívám si to. Amen. Takže služba Zasáhnout svět, díky této službě, která vznikla z našeho sboru, v čele stojí náš pastor Petr Kuba, takže můžeme dělat tyto akce, můžeme zasahovat města, můžeme zasahovat národy, takže teď budeme mít sbírku, kdy můžete i přispět. Tady máme vlastně pokladnici s tou velkou holubicí, je to na službu Zasáhnout svět, tyto peníze dáváme na tuto misi, aby se mohlo kázat evangelium. Potom vedle toho je pokladnice, kde s tou menší holubicí, to je na potřeby hladových. Taky bych chtěl zmínit, že tento sbor, že Bůh nám přivádí další lidi, nové lidi, kteří slouží prostě potřebným, slouží hladovým. Máme tady novou službu v církvi, kdy spolupracujeme s potravinovou bankou tady v Ostravě
a vlastně dvakrát týdně rozvážíme, bereme tam nějaké jídlo a sloužíme prostě i lidem, kteří jsou noví v církvi, kteří potřebují pomoc, ale sloužíme prostě i lidem v ubytovnách, sloužíme lidem na různých místech a tito lidé, vidím fotky, vidím videa, kdy tito lidé jsou vděční za to, že někdo prostě přijde nezištně, dá jim nějaké jídlo, promluví s nimi vlídná slova, otvírají se prostě díky tomu dveře, aby ti lidé slyšeli evangelium, takže je to prostě dobrá služba. Má to na starosti Katka s Pavlem Denkovi, takže kdybyste věděli o někom, kdo by potřeboval tuhle potravinovou pomoc, může to být někdo nový, kdo přijde do církve, nebo někoho, komu sloužíte nebo znáte, tak se s nimi spojte a tu pomoc můžeme směřovat k těm lidem, kteří potřebují. A i z této pokladnice podporujeme tady tuhletu službu, aby ta pomoc se dostala ke každému člověku. Takže je to pěkné, je to krásné, co děláme, takže teď budeme Bohu přinášet naše dary, naše oběti, to je i součástí každé bohoslužby a finance, které dáváte do košíku, tak jsou pro tento sbor, aby ten sbor mohl fungovat, abychom se mohli rozvíjet, aby byly naplněny všechny potřeby. Takže díky vašim darům, díky vaší štědrosti jsme se dostali až na toto místo. Můžeme prostě, ten sbor vypadá tak, jak vypadá, můžeme dělat to, co děláme a Bůh má pro nás připraveno daleko více. Takže pojďme teďkom, vezmi svůj dar a pojďme přinášet teďkom naše dary, naše oběti našemu Pánovi na Boží slávu. Amen. Pomodlím se potom po sbírce. Tyto dary, tyto oběti, přinášíme je, pozvujeme před tvoji tvář, Pane, a prosíme tě, aby ses oslavil skrze tyto finance. Je to oběť naší vděčnosti, naší víry, naší lásky, Pane, a prosíme tě, aby ses oslavil a děkujeme ti za ty svědectví, které jsme slyšeli o tom, že ty si nás používáš, že ty konáš, Pane, a děkujeme ti, Pane, za to ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. Tak, ještě bych chtěl doplnit krátké oznámení. Program na příští týden je, jak jsme zvyklí, v pondělí budou modlitby v 18.30, ve středu budeme mít tady Bibli pro život, jsou to takové biblické základy, kde se zabýváme Božím slovem, vždycky máme nějaké téma, kterému se věnujeme, je tam možnost i pokládat otázky, sdílet se, modlíme se i za potřeby lidí, takže je to taková větší domácí skupina, scházíme se v kavárně, máme spolu velmi dobrý čas, společně s Božím slovem, takže jste zváni všichni ve středu v 18 hodin, potom ve čtvrtek jsou domácí skupiny v Třinci a ve Frýdku Místku a v neděli bude bohoslužba. A tento vlastně týden je vlastně akce, kterou pořádá organizace Národní probuzení, která vlastně se snaží dělat podobné věci, jako děláme my se službou Zasáhnout svět. To znamená zmobilizovat církve k tomu, aby společně šli, aby společně zachraňovali tento svět, aby kázali, aby jsme byli viditelní. A tato organizace, taky jsme do ní zapojeni, taky spolupracujeme s nimi. A příští týden tady má akci v církvi Nová naděje v Mariánských horách, kdy v pátek od 19 hodin budou modlitby společné a v sobotu je program o 10 hodin je vyučování, sdílení, svědectví, otázky a odpovědi. Potom ve 12 hodin je oběd s pastory, ve 14 hodin je vyučování, svědectví, otázky a odpovědi, v 17 hodin budou evangelizace v týmech v okolí církve, Nová naděje a v 19 hodin probuzenecké shromáždění a do 9 hodin to bude trvat.
Takže jste zváni, srdečně zváni, já se tam určitě zúčastním v nějaké míře, takže klidně určitě podpořme tuhle akci. Je to prostě na dobrou věc, je dobré. I my je zveme, vlastně, když organizujeme Jesus eventy, z Církve Nové naděje nejvíce podpořili Jesus event, byli tam v hojném počtu, máme dobré vztahy, spolupracujeme i na jiných akcích, takže jste zváni v pátek na ty modlitby, v sobotu ten program, já to dám do té naší WhatsAppové skupiny, můžete ten program tam vidět a vybrat si podle svých možností. No a potom ten další týden, za 14 dní se blíží konference v Banské Bystrici, myslím si, že to je 23-24, máme společnou konferenci v Banské Bystrici, samozřejmě, že 24. bude bohoslužba i tady v Ostravě, ta se neruší, takže můžete jet, jeďte na konferenci. Amen. Tak, takže toto je z oznámení a pojďme se teď podívat už do Božího slova, do Římanům 11. kapitoly od 13. verše. A já bych chtěl s vámi sdílet jednu věc, už jsem začal ty myšlenky sdílet, když jsme měli večerní modlitby tento pátek a jsou to myšlenky, které nám přinesl, nebo slovo, zjevení, které přinesl Keith Moore, když tady byl ve Slovenské republice na poslední konferenci. Hlavní jeho téma bylo slovo, mluvil o důležitosti, o moci Božího slova, o tom, jak je možné zvítězit v každém boji, jak je možné žít život, jaký žil Ježíš na této zemi. To byla důležitá myšlenka, ale měl tam druhý den takovou vsuvku, než pokračoval v tom tématu, tak měl na srdci a v krátce asi 10 minut s námi sdílel jedno zjevení, které mu dal Pán před pár lety, a které říkali, že to změnilo jeho život, změnilo to jeho službu, změnilo to jeho pomazání ve službě a chtěl bych dneska to připomenout a trošku rozvinout tady tyhle myšlenky. Takže v Římanům 11.13. Teď mluvím k vám, pohanům. Sám jsem přece apoštol pohanů a jsem na svou službu náležitě hrdý. A nebo jiný překlad, tam je ve slovenském překladu napsané, že vychvaluji svoji službu. Takže tady apoštol Pavel jak kdyby vychvaluje svoji službu. Je náležitě hrdý. Tak, jak jsem na začátku dneska zmínil, že jsem hrdý na prostě náš sbor, na to, kam jsme se dostali, na to, co děláme, na to, co podporujeme. Takže bylo to i inspirováno tady těmihle myšlenkami. A je to něco prostě dobrého. Člověk si může říct, co to je tohle, to zavání prostě nějakou pýchou, jo, to zavání nějakou, prostě, že člověk je nějak moc namyšlený, ale mluvil to, říkal to apoštol Pavel, že je náležitě hrdý, že je prostě že je hrdý a že je vděčný za tu službu, kterou vlastně vykonává mezi pohany. A tady tímhle, kdyby on neoslavuje sám sebe, ale oslavuje tím svého Boha. Oslavuje tím Boží povolání. Oslavuje tím prostě Boží velikost. Takže je dobré takto přemýšlet. Není správné, aby křesťan se podceňoval. Aby křesťan, když tě někdo pochválí, když tě někdo ocení, tak aby si prostě v nějaké kdyby pokoře, že prostě říkal, ne, to tak není prostě, já a to není moje zásluha, a nějakým způsobem ty věci zlehčoval, že to prostě není až tak dobré, ukazoval. Jo, my jsme takhle trošku zvyklí v naší kultuře, když třeba ta starší generace, věci, když ti někdo pochválí, máš něco hezkého, tak většinou na to třeba někdy reaguje, ale to mám ze sekáče, to stále jenom tolik a tolik. Jo, že ti lidi jak kdyby se stydí za to, že mají něco hezkého, že mají něco hodnotného, nebo když něco udělají, maminka, když nám upeče nějakou dobrou buchtu, tak vždycky na tom hledá, ale to se mi úplně moc nepovedlo, jo, už to bylo i lepší a zaměřujeme se prostě na ty negativní věci, místo toho, abychom se dokázali prostě pochválit, užít si, prostě je to, toto prostě bych chtěl teď v dnešním shromáždění trošku nabourat tady tohleto myšlení,
A je prostě dobré, abychom si uvědomovali hodnotu věcí. Je dobré, abychom si uvědomovali hodnotu toho, co Bůh pro nás dělá, co dělá v našem životě, kde jsme se dostali. Je to dobré, abychom, jako apoštol Pavel, prostě on byl náležitě, on vychvaloval svoji službu, protože tím oslavoval Boha. Takže toto je prostě Boží vůle, aby jsme takto přemýšleli. Byli jsme stvořeni ne proto, aby si z nás druzí dělali legraci, aby nás ponižovali, abychom prostě nic neznamenali, ale Bůh nás stvořil ke svému obrazu, abychom odráželi Boží slávu, abychom odráželi Boží majestát, abychom žili na Boží slávu, aby když lidé nás uvidí, tak aby velebili Boha, aby prostě se ptali, jak si to dokázal, jak je to možné, že prostě jsi pořád tak veselý, že jsi tak šťastný, že se ti daří, že nemáš deprese a ty nemáš prostě říct, ne, to se ti jenom zdá a začít se mračit a dělat jako, že to není pravda, ale máš říct prostě ano, prostě mám se dobře a stále se to zlepšuje, protože mám velkého Boha, protože Bůh mě zachránil, Bůh mě miluje, Bůh mi dal tolik věcí, Bůh mi dal prostě život, Bůh mi dal úžasnou ženu, úžasné děti, úžasnou práci, úžasné bratry a sestry, církev, pastora, prostě jsem nadšený z každý den z těch darů, které mi Bůh dal. Takže o tom to dneska bude, bratři a sestry. Takže nezlehčuj, nepodceňuj, nedávej se prostě zbytečně dolů. Jo, to není prostě ta pokora, to není to, co se Bohu líbí. Ty máš hodnotu v Božích očích a Bůh chce, aby se ti dařilo, Bůh chce, aby ses za to nemusel stydět, aby ses nemusel skrývat, ale aby ses mohl chlubit Bohem, aby ses mohl chlubit svojí rodinou, chlubit výsledkem své práce, chlubit církví, chlubit službou, chlubit prostě svým Bohem, protože toto prostě dává slávu našemu stvořiteli, tomu, v kterého věříme, tomu, s kterým chodíme, toho, kterého ctíme, tak toto dává Bohu slávu. Jo? Když se ti dobře daří, a takže nezlehčuj tyto věci. Amen. Keith Moore mluvil o tom, že přemýšlel tak podobně jako my, nebo mě se to hodně dotklo, mě to hodně oslovilo, já s tím jsem měl dost, jak kdyby, problémy, takhle vnímat svět, že když třeba když se obrátí jeden člověk, děláme evangelizaci, investujeme do toho určité úsilí a potom jeden člověk se obrátí a jsme zvyklí se koncentrovat na to jenom jeden, jo? Nebo jenom dva, nebo proč se neobrátil tamten, proč se neobrátil tamten, proč jich nebylo víc, ale Bible je napsáno, že když jeden hříšník činí pokání, tak v nebi nemají depresi z těch ostatních, kteří pokání neudělali, ale oni tam v nebi je radost z toho jediného člověka, který se k Bohu obrátil. A toto je prostě, toto je jediný pohled. Toto, když se takhle Bůh, když je Bůh takhle pozitivní, když je Bůh takhle nemá z toho depresi, že by se mu nedařilo, že by prostě nebyl schopný získat více lidí. Bůh, anděle se radují nad jedním člověkem, který se obrátí, který vyzná své hříchy. Tak proč my bychom se měli trápit nad těmi, kteří nepřišli? Nad těmi, kteří se zrovna neobrátili? Takže toto je prostě dobrá věc a když ji změníme, tak to změní tvůj život. Tak, jak to změnilo život Keitha Moora, změnilo to jeho službu, jeho pomazání, jeho život, tak i toto může změnit tvůj život. Bůh chce, aby jsi byl šťastný, Bůh chce, aby jsi byl radostný, Bůh chce, aby jsi užíval život, ne, aby jsi pořádně čím trápil, že nepřišli tam ti, nebo že dneska prostě, já nevím, pořád se, vždycky se dají najít nějaké chyby, ale my se koncentrujeme na to, že možná to, že člověk může být smutný z toho, že tady dneska není technický tým, že tady není náš skvělý klávesák, který onemocněl, připravoval se, chtěl přijít, ale nemohl, ale my se můžeme koncentrovat na to, na ty, kteří tady byli a můžeme si to užít. Vždycky prostě bude nějaká chyba, vždycky bude něco, co není úplně dokonalé, ale když se člověk zaměří na ty negativní věci, tak pořád má s něčím problém, pořád má starosti, pořád prostě je strápený, ale Bůh nás povolal, abychom se radovali, abychom se těšili, abychom si užívali věci. A mnohem více věcí je těch pozitivních, než těch negativních.
Takže toto je důležitá myšlenka. Když tady byl třeba Peter Gamons, měli jsme uzdravující shromáždění, tak potřebujeme se naučit radovat z těch malých věcí. Když přišlo pár lidí, říkali svědectví o tom, že Bůh se jich dotkl, že něco prožili. Někdo přišel a řekl ve víře tady svědectví, že sice to necítí, ale prostě věří tomu, že Bůh ho uzdravil. A hned v mém prostě mysli, v té staré mysli jsou takové myšlenky, a ten člověk prostě tady přišel, že to není pořádné svědectví, co to je za svědectví, že on věří prostě, že a já chci prostě vidět víc, já prostě tady chci vidět něco viditelného, něco, z čeho všichni prostě padnou na zadek a bude to jasné, ale potřebujeme si prostě být vděční těchto malých věcí, radovat se z nich. No a ta sestra, která tady přišla říct tohle svědectví, já jsem tu minulou neděli nebyl, ona to tady minulou neděli říkala, takže vy, jestli jste tady někdo nebyli, byla to Pavla Hermanová, během toho shromáždění s Gamoncem šla dopředu, přijala vírou uzdravení, vydala svědectví, že to prožila v srdci, že má pokoj, že prostě věří, že jí Bůh uzdravil a potom na druhý den ten nádor prostě z ní vyšel z jejího těla a tenhle týden jsem s ním mluvil, už doktor ji potvrdil, že je úplně zdravá, že je úplně v pořádku, jo? Takže sláva Bohu. Haleluja, haleluja. Takže potřebujeme se naučit prostě být vděční za ty malé věci, radovat se, nehledat furt prostě nějaké klíčky, nějaké něco. Já to tak mám, jak kdyby ve své hlavě jsme takhle, jak kdyby naučení vždycky v tom hledat nějaký háček, ale co když, ale prostě nebylo to úplně tak zjevné a jestli to je pravda, je třeba prostě změnit tady tohleto a to změní úplně náš život. Pojďme se podívat do Marka 4. kapitoly, 24. verš. Marek 4, 24. A Ježíš jim řekl, věnujte pozornost tomu, co slyšíte. Jakou měrou měříte, takovou bude naměřeno vám. Bude vám přidáno. Neboť kdo má, tomu bude dáno a tomu, kdo nemá, bude odňato i to, co má. Takže Kidmore přinesl úplně jiný pohled, úplně jiný rozměr tady tomuto místu. Vždycky jsem to vnímal ke sbírce, k tomu, jak dáváme, ale tady vlastně Boží slovo říká, že je důležité, jakým způsobem my měříme. Je důležité, že jak ty měříš. Jo? Že ty, jakým způsobem měříš, tak ty vlastně dáváš hodnotu těm věcem. Jo? A jakou ty dáš tu hodnotu těm věcem, tak ty věci budou mít takovou cenu, budou mít takovou hodnotu ve tvém životě. A je tady vlastně napsáno, to znamená, že nemáme zlehčovat, nepodceňovat věci. Jo, fakt, ale to je způsob, jaký způsob našeho myšlení, které potřeba, abychom změnili, abychom obnovili, abychom mohli mít víc, aby tvůj život se změní, když změníš své smýšlení, když se naučíš správně, jak kdyby měřit věci. Jo, když něco, to znamená, když třeba někdo uvěří, tak jak to změříš, jestli to zhodnotíš prostě kriticky, že jenom jeden člověk a že to je takový člověk, anebo jestli prostě budeš vděčný, budeš se radovat, budeš prostě to vnímat jako Bůh. Takže je důležité, jakým způsobem my měříme věci, jak věci hodnotíme. A je tady napsáno, že komu je ten, kdo má, tomu bude ještě dáno, ještě více dáno. A ten, kdo nemá, bude mu vzato i to, co má. A co to znamená? Že ten, kdo má, to znamená, že ten, kdo si uvědomuje hodnotu těch věcí, ten, kdo si váží těch věcí, tak tomu bude ještě více dáno. Ten, kdo si neuvědomuje tu hodnotu, neváží si těch věcí, špatně to prostě změří, vidí to všechno kriticky, tak mu bude vzato i to, co má. To znamená, že něco měl, co mu bude vzato. Jo, ale akorát si toho nevážil, akorát, že prostě viděl to kriticky, zlehčoval to, nedával tomu tu hodnotu. Takže je důležité prostě, jak se díváš na své věci ve svém životě, jak se díváš na svůj život, na Boží práci ve tvém životě, jak se díváš na církev, na své bratry, na svou ženu, na své děti. Jo? Toto
je důležité, abychom dávali hodnotu těm věcem, abychom si uvědomovali, abychom to nezlehčovali, nepodceňovali, abychom to neviděli kriticky, ale abychom si vážili těch věcí, které máme. Když si budeš vážit toho, co máš, budeš za to vděčný, budeš si to uvědomovat, budeš se za to radovat, budeš o tom přemýšlet, budeš Bohu za to vděčný, tak Bůh ti bude dávat víc. Budeš mít stále víc a víc a víc. Je to třeba, když někdo přijde do církve, když se obrátí jeden, dva, tři lidé a my se budeme dívat na ty, kteří nepřišli, tak my, jak kdyby ti lidé, my ztratíme ty lidi, toho jednoho, dva, tři, protože budeme naše pozornost bude na ty, kteří nepřišli, na to, co se nestalo. Budeme, ale my je třeba, abychom se koncentrovali na to, co máme, tím pádem tomu dát tu správnou váhu, postaráme se o to, postaráme se o ty lidi, požehnáme ty lidi, přijmeme ty lidi, budeme se za ně modlit, budeme jim sloužit a ti lidé zůstanou, jejich životy se změní a skrze ně prostě přijde velké požehnání do naší církve, přijdou další a další. Takže ten, kdo má, tomu bude přidáno, ten, kdo nemá, bude mu vzato i to, co má. Takže je důležité, jakým způsobem měříš věci, jak se díváš na věci, jak jim dáváš ty hodnotu. Tady vlastně na tohle doplatil i Adam s Evou v ráji. Víte, co se stalo? Genesis 3. kapitole. Bůh dal Adamovi s Evou, Bůh je stvořil na svůj obraz. Byly to slavné zářící bytosti. Bůh je učinil Bohem na této zemi, měli vládnout, měli královat, měli se rozmnožit, prostě byla úžasná budoucnost před nimi, všechno bylo jejich, úplně všechno, všechny rostliny, všechny byliny, všechno ovoce, celý svět, rajská zahrada, měli rozšířit po celém světě, prostě měli úžasnou budoucnost. A co ďábel udělal? On zaměřil jejich pozornost na jedinou věc, kterou neměli. A tím to začali řešit. Jak to, že nemáme, že nesmíme tady z toho stromu. A tohle prostě zničilo všechno. Tím, že nebyli vděční za to, co měli, ale zaměřili se na to, co neměli. Jedinou věc neměli, všechno měli. A díky tomu, že nebyli vděční za to všechno, co měli, ale chtěli i to, na co neměli právo, na co neměli nárok, tak přišli o všechno. Jo? Takže toto je... prostě velká věc, velké zjevení, moc se mi to líbí. Takže ďábel prostě je takový, že on chce upnout tvůj zrak na to, co nemáš, na to, co neumíš, na to, co ti nejde, aby si pořád takhle o sobě přemýšlel. Já ještě tohle neumím. A já nejsem jako tamten, aby se srovnával s druhými. A já prostě... mám málo toho, nebo v manželství, prostě moje žena je taková, není jako taková, tam ta žena vypadá v tomhle lépe, tam ta žena umí lépe tamto, a prostě abychom se koncentrovali na to, co nemáme. A když to budeme dělat, nebudeme vděční za to, co máme, tak přijdeme o to, co máme. Takže... Je to vlastně... Je to třeba podobné, když si koupíš nějakou novou věc. Koupíš si nové auto, jsi z něho nadšený, jsi z něho prostě unešený, připravuješ se na tu koupi, studuješ to, vybíráš prostě, aby se ti to líbilo, aby to naplnilo tvé požadavky, splňovalo to všechno, co potřebuješ, užíváš si to. No a potom, když přijde někdo s kritickým myšlením a řekne, ty jsi koupil takové auto, proč takovou barvu? Proč takové malé, nebo proč takové a takové. A nebo ti prostě můžu říct, ale víš o tom, že tady ten motor není úplně dobrý, slyšel jsem prostě, že tam mají problémy, že prostě odchází. A ty můžeš být z toho šťastný, nadšený, ale když někdo přijde s tímhle kritickým myšlením, tak ti to úplně může vzít tu radost a může ti to úplně znechutit. A i tu věc ti může ztratit tu hodnotu pro tebe. Takže nedovol... prostě takovýmto lidem, aby ti vzali radost, aby ti vzali vděčnost, aby upřímili tvůj zrak na nějaké nedokonalosti nebo na nějaké prostě myšlenky. Je to třeba i z církvi, děje se to i v církvi, že prostě máme skvělý sbor, máme prostě úžasný sbor, máme požehnaného pastora, máme úžasný, všichni jste, já jsem vděčný za každého člověka, který tady je,
i za ty, kteří tady není, nejsou dneska, i kteří prostě nepřišli, i ti, kteří nejeli do Pardubic a nejsou tady. Jsem vděčný za každého člověka. A prostě opravdu před, nevím, 10 lety, kdybyste viděli, kolik nás bylo, jakým způsobem věci fungovaly, tak byste mi dali za pravdu, že jsme ušli velký kus cesty a jsem prostě za to vděčný. A jsou lidé, kteří prostě se, jsou takové situace, že přijde někdo do sboru a potom začne kritizovat ty věci a začne, tady to je chybí, tady to děláte špatně, tady toho je moc, moc hostů tu máte, moc se vkládá je ruce na nemocné, moc prostě. A lidé, kteří prostě do té chvíle viděli sbor, že to je ten nejúžasnější sbor, že prostě byli nadšení, byli zamilovaní, byli šťastní, tak najednou se změní jejich tvář, najednou ti lidé prostě mají pochybnosti, mají, vidí to věc kriticky, chybí jim prostě věci. A takže toto je, kdyby je satanová past, satanův způsob, jak ti vzít to, co máš. Jak tě okrást, o to, jak to zničit, jak to poškodit, tím, že se zaměříš na ty chyby. A když nejsou, tak on je, ale vždycky jsou. Chyby prostě, kde jsou lidé, tak tam jsou chyby. Kde jsme my, tak tam budou chyby. Protože prostě nikdo z nás není prostě dokonalý, jenom náš Bůh je dokonalý. Takže nedovol prostě lidem, nedovol svoji mysli, svoji staré mysli, aby se skoncentroval na negativní věci, na věci, které nejsou, na věci, které nefungují, ale dívej se na to dobré, na to, co funguje a užívej si to. Takže ten, kdo má, tak tomu bude dáno, ten, kdo nemá, ten, kdo si neváží těch věcí, nedává jim hodnotu, tak přijde o ty věci. Tak, za co můžeš, vděčnost je prostě důležitá věc v našem životě. Důležitá věc v našem životě vůči Bohu. Já si vzpomínám na jednu situaci, kdy jsem byl trošku zahanben, už je to možná, nevím, 15-20 let, kdy jsem sloužil jednomu muži, kterého jsem chtěl přivést do církve, uvěřil na evangelizaci, občas jsme se sešli a pamatuju si na takovou situaci, kdy jsme se jí modlili spolu a já jsem tehdy vnímal právě to tak kriticky svůj život. Vnímal jsem, že v podstatě nemám úplně být za co Bohu vděčný. Bůh mě nezachránil z nějakého hrozného života, že bych bral drogy, že bych prostě měl obrovský dluh, měl nějakou nevylečitelnou nemoc. Nezažil jsem nějaký prostě nadpřirozený zázrak, za který bych mohl prostě dávat Bohu slávu. Žil jsem takový prostě normální, obyčejný prostě život. A on mi tehdy řekl, že já jsem vděčný za to, že jsem. Já jsem vděčný za to, prostě, že Bůh mě stvořil, že prostě mi dal život. A tady jsem si uvědomil, tyjo, že to je pravda. Že to je prostě, že to je, to že ty jsi, tak to je důvod pro to být vděčný. To, že ses narodil, že jsi tady v téhle době, to, že jsi tady na tomto místě, to, že Bůh tě přivedl tady, to, že tě zachránil, že ti odpustil hříchy, to je to největší, co se ti mohlo stát. A to, že jsme nebyli většina z nás, že jsme nebyli závislí na drogách, nechtěli jsme páchat sebevraždu, nemáme prostě nějakou hroznou minulost, tak to je právě důvod být vděčný. Že jsi nemusel tím projít, že jsi nemusel podstoupit ty věci, že tě to minulo, že tě Bůh ochránil od tohoto. Takže důležité je, jak prostě se člověk dívá na věci, jak měříme věci. Takže máš být za co vděčný. Buď Bohu vděčný za to, že máš život, za své přátele, za to, že jsi dneska tady, za to, za jeho slovo. Takže nauč mě se prostě vidět, vnímat to pozitivní, to, co Bůh udělal, dávat tomu hodnotu, radovat se v tom, každý den si najít čas, kdy budeš Bohu děkovat za věci, které ti dal. Buď vděčný za svoji manželku, buď vděčný za svoje děti, buď vděčný za to, že jsou zdraví, buď vděčný a... Řeknu to, tady v té oblasti John Bevere, poslední knihu, kterou jsem od něho četl, Úcta přináší odměnu, úžasná kniha, jedna z nejlepších knih, kterou jsem četl, máme ji tady zdarma, pokud ji máš doma a nečetl si ji, tak si ji přečti, Úcta přináší odměnu, vy, kteří nemáte, můžete si ji vzít, když budete odcházet dneska v knihovně. A John Bevere tam vlastně mluvil o tom, když měl krizi ve své rodině, měl krizi ve svém manželství
A bylo období, kdy prostě viděl svou ženu právě přes tyhle ty brýle té kritiky, byl nespokojený, byly problémy prostě v rodině, bylo to až tak, že to bylo prostě hodně špatné, ten vztah, byl z toho zoufalý a Bůh mu řekl, aby udělal jednu věc, neřekl mu, běž, napiš manželce, v čem se má všem změnit, jo, aby to fungovalo dobře, ale řekl mu, buď vděčný a děkuj mi za svou ženu. Buď vděčný za to, jaká je. A on tehdy Boha poslechl a začal Bohu děkovat. Začal, a když Bohu děkoval, tak přemýšlel, vlastně za co můžu děkovat. A tak začal prostě postupně přemýšlet o tom, o těch dobrých věcech, které mu ta manželka dává, jaká je, že prostě... A tohle změnilo jeho pohled na jeho manželku. Úplně si uvědomil, že vlastně, že to není až tak špatné, jak si myslel, v jakém stavu byl, ale že má úžasnou ženu, že má skvělou ženu. Začal si vážit prostě to, jaká je, začal Bohu děkovat, začal jí projevovat úctu a ona a úplně se změnila ta situace a ona i ty problémy, které měli, tak se prostě vyřešily. Takže to opravdu je to důležité, ta úcta, vděčnost, vážit si těch věcí a koncentrovat se na to dobré a ne na to špatné. A všichni muži řeknou amen. A ženy zajuchají. Já prostě často jsem se díval na svou ženu kriticky a porovnával jsem ji prostě s jinými, jo, když jsem viděl, nějaká je lepší kuchařka, nějaká je lepší v tom, a prostě není to dobré. Nepřineslo to nic dobrého do mého života. A jednou se mi stala taková věc, že v noci jsem měl sen a zdálo se mi, že jsem přišel o svou ženu. Už si nepamatuji prostě, jakým způsobem, ale prožil jsem ten pocit v tom snu, jako že jsem o ní přišel. A najednou jsem si uvědomil, jakou má pro mě hodnotu. Najednou jsem se zbudil, ona tehdy, nevím, jestli jsem ji zbudil, nebo ještě nespala, a celou noc jsme si povídali. Celou noc prostě nemohl spát a úplně jsem si užil. A to byla asi nejromantičnější noc, kterou jsme prožili společně. To uvědomění si prostě, co by se stalo, kdybych ji ztratil, ten pocit. Najednou jsem si prostě, a bylo to prostě skvělé. Takže lidé jsou takoví, že často si uvědomují hodnotu věcí, až když o ty věci přijdou. Jo, když jsi zdravý, tak si neuvědomíš, jakou to má hodnotu. Až když přijde nějaká nemoc, když přijde, začne tě něco bolet, tak najednou si říš, aha, to bylo super předtím. To jsem si ani neuvědomil, jak to bylo. Takže ty největší věci, ty nejúžasnější věci, ty největší dary člověk zjistí, až když o ně přichází. Takže buďme v tom, nechme se poučit Božím slovem, nechme se poučit moudrými lidmi a začni si vážit prostě toho, že jsi zdravý. Když tě bolí jedna noha, tak děkuj Bohu, že ta druhá tě nebolí. Že celé zbytek těla je v pořádku. Jo, že opravdu koncentrujeme se na... Jo, protože vždycky něco, nějaký problém může být, ale vždycky může být hůř. Takže prostě buďme, a když budeme Bohu vděční za to, co máme, tak Bůh nám přidá, tak Bůh nám pomůže, tak prostě překonáš ten problém, tak Bůh tě vysvobodí z toho problému. Takže za co můžeme být vděční? Za život, který máme, potom za Boží slovo. Když tady byl Peter Gammons, tak mluvil o tom, že Bible je vlastně sbírka zaslíbení. Že Bible obsahuje stovky, už si nepamatuju to číslo, ale byly to možná tisíce zaslíbení od Boha pro tebe. Takže máme tady knihu, v které všemohoucí Bůh, který stvořil nebe i zemi, stvořil tento vesmír, stvořil prostě všechno, co vidíš, co tě obklopuje, tak on ti dal knihu a do té knihy ti slíbil některé věci. Zaslíbil ti věčný život, zaslíbil ti, zjevuje ti ve svém slově, jak moc tě miluje, jak jsi moc důležitý, jak si tě váží, jakou máš hodnotu. A je tam mnoho, mnoho, mnoho zaslíbení. Takže chci tě pozbudit, aby si tu knihu otvíral, aby si tu knihu četl, aby si přemýšlel, aby si přivlastňoval, aby si tomu věřil. To, co se Bohu líbí, líbí se víra.
Líbí se mu, když prostě a víra je to, že člověk Bohu důvěřuje, že se spolehne na to, co Bůh řekl, že to, co Bůh řekl, je schopen udělat, naplnit. Takže nedovol tomu starému smýšlení, které je kritické, které říká, je to pro všechny, Bůh tak miloval svět, že poslal svého syna, ano, celý svět, ale mě ne. Já prostě jsem, já si to nezasloužím. Já prostě jsem udělal to a to. Ne, nebuď takový kritický. Buď jako Pavel, který byl vděčný, který oslavoval tu službu, byl vděčný, chválil se tou službou, takže ty taky si přivlastňuj Boží slovo, Boží zaslíbení, těš se, raduj se a řekni si, to je o mě, to je pro mě, to jsem já jsem prostě, teďko čtu starý zákon, čtu o Abrahamovi, Izákovi, Jákobovi a já si říkám, toto jsou moji otcové mé víry. Já prostě jsem dědic toho požehnání, které oni měli. Já jsem se skrze Ježíše Krista napojil na tu rodinu, na ten rodokmen. Já jsem součástí tady toho, co Bůh dělal v jejich životech. Prostě mě to patří. Jo, uvědomuji si tu hodnotu. Četl jsem teď o Jákobovi a Ezauvi. Ezau byl prvorozený. Ezau byl následník prostě toho požehnání, toho Božího plánu. Mělo být napsáno, že Bůh je Bůh Abrahama, Izáka a Ezaua. Ale není to. Ezau, místo Ezaua tam je Jákob. Proč? Protože ten Ezau si nevážil, nedal tomu hodnotu, tomu, že je prvorozený, tomu, že je vyvolený, tomu, že je nějaký, že je součástí Božího plánu. Nedal tomu hodnotu, nevážil si toho a přišel o to. Pro Jákoba to mělo hodnotu, tak to prostě získal. Takže to je důležité, abychom takhle četli Boží slovo s tímto pozitivním přístupem, aby si prostě viděl, ne kriticky, ne ještě tohle nemám, tohle ještě nemůžu, tohle, ale aby si viděl, tohle je o mě, to je zaslíbení pro mě, tohle je prostě dopis od mého otce. Takže změňme své smýšlení a přečtu teď pár míst Božího slova rychle, které mluví o těch zaslíbeních, třeba druhý list Petra, první kapitola, třetí verš. Tady je napsáno, jeho božská moc nám darovala všechno, čeho je třeba k životu a zbožnosti skrze poznání toho, který nás povolal vlastní slávou a mocí. Tím nám byla darována vzácná a veliká zaslíbení, abyste se skrze ně stali účastníky božské přirozenosti a unikli zkáze, která je ve světě v žádostivosti. Takže tady nám Bůh říká, že nám bylo darováno všechno. Všechno ti bylo darováno. Všechno, co potřebuješ k životu a zbožnosti. A naše stará mysl, náboženská mysl, ti řekne, no k zbožnosti, co potřebuji k zbožnosti. Jednu košili starou, kalhoty, Biblii, prostě abych se nějak dostal peníze na tramvaj, abych se dostal do církve a to je všechno, co potřebuji k zbožnosti. Víc toho nepotřebuji. Ale to je prostě, to není pravda. Jo? Všechno, co potřebujeme k zbožnosti, že prostě v nás je takové to staré kritické myšlení, že toho až člověk moc nepotřebuje, ale to není pravda. V Matouši v 6. kapitole Ježíš říká, vyjmenovává věci, které hledají pohané, že se chtějí dobře najíst, chtějí se dobře obléknout, chtějí dobře vypadat a Ježíš neřekl učedníkům, ale to je hříšné, to je špatné, to jsou prostě bezbožné myšlenky, to od toho utíkejte, varujte se od těchto tužeb, ale Ježíš řekl, můj otec ví, že tohle všechno potřebujete. Hledejte nejprve k Boží království a on vám všechno tohle přidá. Všechno, co pohané hledají, všechno, co bezbožní lidé, po čem touží. Touží prostě prožít dobrý život na této zemi, dobře se najít, dobře se obléct, dobře vypadat, mít dobrou práci, mít nějaké dobré postavení. To jsou prostě dobré věci. Bůh nás takto stvořil. Stvořil nás na svůj obraz, abychom byli jako on, abychom byli kreativní, tvořiví, abychom byli slavné bytosti. Takže Ježíš řekl, Bůh ví, že to všechno potřebujete. Takže když ho budeme následovat, když ho budeme hledat, když ho budeme poslouchat, tak on nám všechny tyto věci dá. Takže všechno, co potřebuješ k životu, nám bylo darováno. I to nové auto. Bude konference, Bůh nechce, aby si přemýšlel, jak se tam dostanu, s kým se svezu, jestli mi moje auto tam vydrží, jestli to prostě vydrží tu vzdálenost. Ne, tohle není na Boží slávu. Takže všechno, co potřebujeme k životu, tak Bůh nám daroval. Je to Boží vůle.
Římanům 8. kapitola 31. verš, já to přečtu rychle. Co na to řekneme, když je Bůh s námi, kdo je proti nám? Neušetřil svého vlastního syna, ale vydal ho za nás, za všechny. Jak by nám s ním tedy nedaroval i všechno ostatní? Když Bůh ti dal život svého syna, to nejdražší, co měl, tak zdali ti nedal úplně všechno v něm? Že ostatní věci už jsou prostě nic, to už nemá ve srovnání s Ježíšovým životem už prostě tak velkou hodnotu. Takže všechno nám Bůh daroval. Všechno, co potřebujeme, život a zbožnosti. A poslední místo tady k tomuto Korinským 1.19 je napsáno Boží syn Ježíš Kristus, kterého jsme u vás, já, Silvánus a Timoteus zvěstovali, přece nebyl ano a ne. V něm bylo a je pouze ano. V něm je ano ke všem Božím zaslíbením. A skrze něj zní naše amen ke slávě Boží. Takže v Ježíši Kristu je ano ke všem Božím zaslíbením. Bible je plná Božích zaslíbení pro Boží lid, pro Bohem vyvolené, milované děti. A my skrze Ježíše Krista jsme se stali Božími dětmi a v Ježíši Kristu je ano ke všem Božím zaslíbením. Takže dívej se ne na to, co nemáš, na to, co ti nejde, co neumíš, ale zaměř se na to, co máš, na to, co ti Bůh dal. Buď za to vděčný, pracuj s tím, rozvíjej to a budeš mít víc. Bůh ti dá více. Římanům 1.21. Tady je napsáno, ačkoliv Boha poznali, nectili ho jako Boha. Místo, aby byli vděční, propadli ve svých myšlenkách marnosti a jejich nerozumné srdce se ocitlo ve tmě. To je úplně tady k tomu našemu tématu, že ačkoliv lidé vlastně poznali Boha, tak problém je, že lidé ho nectili. Nebyli mu vděční a tak, přežili jste? To jsem tak naplánoval, aby nikdo nespal v polovině. No, dobře. Tak, takže jsme vděční, že mikrofon zase funguje, že můžeme pokračovat. Zapomínáme tady na potřebu nějak pomoct tady s elektřinou trošku, aby nám to takhle nevyhazovalo. Takže problém vlastně, že lidé nectili Boha jako Boha, nebyli Bohu vděční a proto propadli ve svých myšlenkách marnosti a jejich srdce se zatmělo. Jo, takže důsledkem toho, když ty vlastně nebudeš Bohu vděčný za ty věci, které Bůh ti dal, nebudeš o nich přemýšlet, nebudeš Boha chválit, děkovat mu, vážit si ho, cenit si ho, budeš to špatně posuzovat, budeš kritický, budeš jenom vidět ty nedostatky, tak způsobí to, přijmeš kritické myšlení od druhých lidí, kteří přijdou prostě zvenku a zkritizují ti pastora, církev, bratry, tebe, tvoji rodinu, jo, a prostě budeš pořád jako vidět ty chyby, tak toto způsobí, když nebudeš vděčný, takže tvé myšlenky propadnou marnosti, to jsou marné myšlenky, a toto je schopno, aby to zatemnilo tvé srdce, že ty opravdu pak nebudeš schopen vidět ty věci. Nebudeš schopen, prostřed tebe se budou dělat divy a zázraky, lidé budou spaseni, lidé budou uzdraveni, vysvobozeni, to, za co se generaci před námi modlili, hledali, to se bude dít, ale ty to neuvidíš, ty to neucítíš. Prostě proběhne to prostě někde, jak kdyby mimo tebe, protože tvoje srdce bude zatemněné, tvoje srdce bude v temnotě. Jo, takže na to je třeba si na to dávat pozor, buďme vděční, dávejme hodnotu těm věcem, važme si těch věcí, uvědomujme si ty věci, buďme vděční za ty malé věci a za to, co máme a Bůh ti přidá víc a víc. Tak, to je vlastně v 1. Tesalonickým v 5. kapitole, 18. verši, je napsáno, za všech okolností buďte vděční. Neboť to je Boží vůle pro vás v Kristu. Za všech okolností buď vděční. Někteří vlastně toto místo vykládají špatně a vykládají ho tím způsobem, že máš být vděční za všechno, co se děje ve tvém životě.
Jo, že máš Bohu děkovat, když přijde nějaká nemoc, takže máš Bohu říct, Bože, děkuji ti za tu nemoc. Jo? Že to je prostě, protože je napsané, že máme být za všechno vděční, že to je Boží vůle, takže děkuji ti za nemoc. Děkuji ti, že prostě moje dítě přijelo auto. Děkuji ti, to jsou úplně nesmysly. Jo? Kdyby jsme takhle, ale někteří to takhle vykládají. Prostě stane se nějaká tragédie a řeknou, asi to byla Boží vůle. Jo? Asi jeho pán chtěl vzít k sobě. Jo? Byl to asi jeho čas. Opravdu, jo? Jsou prostě náboženské kruhy, které to takhle vykládají, ale tady není napsáno, není to myšleno, že máš Bohu děkovat za věci, které dělá ďábel ve tvém životě. Jo? To je prostě divné, jo? Že prostě někdo mě okrade a já Bohu poděkuju za to, že mě někdo okradl. To prostě ne. Tady je to myšleno, že máš být v těch situacích máš být vděčný. Když se ti děje něco špatného, tak i v té situaci máš prostě se zaměřit na Boha, na to dobré a ne na to špatné a v každé situaci máš být vděčný. Jo, jako když přišel Goliáš, tak David prostě se zaměřil na to, že Bůh je s ním, že prostě Bůh mu dal vítězství nad vlkem, nad medvědem, tak na to se byl vděčný, prostě připomínal si ty věci, které Bůh udělal do té chvíle v jeho životě a díky tomu porazil i Goliáše. Díky tomu mu bylo přidáno i to, co mu chybělo v tu chvíli, to vítězství nad tím Goliášem. Takže v každé situaci buďme vděční. Když přijde něco do tvého života, i když je to nepříjemné, tak i v té situaci si zaměř na ty dobré věci, na Boha, na jeho slovo, na jeho zaslíbení. A to ti dá vítězství v té těžké situaci. Řeknu vám jeden příklad, který se mi stal tenhle týden. Taková běžná věc. Ráno se manželka zbudila, hledala brýle svoje, dioptrické brýle, takové pěkné jsme koupili, krásné. A zjistila, že večer předtím nechala venku na lavičce, když šla po tmě hledat, sbírat věci pod balkonem, které Teodorek vyhodil během dne. Tak si vzala brýle, aby to dobře viděla všechno. Ona nosí hlavně na dálku. No a pak si sedla ještě na lavičku, že si to užila, že já doma hlídám Teodorka, tak si ještě si tam dělala Duolingo, učila se francouzsky, anglicky, brýle si samozřejmě položila na lavičku vedle sebe a nechala je tam, takže na druhý den tam šla, brýle tam nebyly. Jak byste muži reagovali, bratři? No já jsem kdysi, už se mi to stalo, tady taková situace, nebylo to nic nového, tak kdysi bych reagoval, jakože bych jí to dal pěkně, jak kdyby slíznout a nadával bych, remcal bych prostě, kolik to stálo, že si neváží věcí, že prostě nechal bych prostě upustil bych takhle ventil a byl bych prostě negativní, pohádali bychom se, ale díky pánovi, pán mi už změnil hodně za těch 30 let s ním, takže jsem prvně jsem byl potichu, to je důležitá věc, nereagovat hned v takových situacích. Dát si čas, jo? Vydýchat to, nedovolit prostě těm emocím negativním, strachu, jo, v téhle situaci, jo, peněz není úplně nadbyt a ještě brýle budeme kupovat. U Radky Kišové v ordinaci čekací doba 3 měsíce, no to bude trvat, než ty brýle budeme mít. Radka teď zrovna odešla. No, ale já jsem prostě, nevím, kde se to ve mně vzalo, to je prostě, jsem tak požehnaný Bohem, že jsem nebyl naštvaný, byl jsem potichu, to je lepší mlčet, než prostě nějak reagovat. Potom jsem vymýšlel plán, jak ty brýle najít, jo, pokusit se, takže jsme napsali papír, dali jsme ho na tu lavičku, že si to náhodou jinou nenašel z pejskařů, nebo někdo prostě, kdo tam chodí každý den, a tak jsme tam dali telefon, aby nám to vrátil. Manželka během toho se tam byla podívat kolem té lavičky, prohledala to, potkali tam soused jeden, který vodí venčí psa, já jsem ho taky potkal, když jsem tam lepil ten lístek, takže jsme mu řekli, co se nám stalo. No a potom na druhý den už jsem, nebo ještě ten den jsem manželce říkal, tak já ti koupím nové brýle, jo, a já jsem se za to modlil. Modlil jsem se, aby se našli, protože Boží slovo říká, o nic si nedělejte starosti, ale za všechno se prostě modlete. Takže já jsem se, vymýšlel jsem plán, potom jsem se za to modlil a pak jsem si říkal, koupím manželce nové brýle a když se najdu, tak bude mít dvoje, prostě to se bude hodit, jo, to.
No a na druhý den ráno zvoní ten soused, pan Maček, ano, a ať pošlu manželku dolů. Tak už jsem si říkal, jichu, to je jasné, dobrá zpráva. Takže jsem vzbudil manželku, poslal jsem ji dolů a našel ty brýle a našel je tím způsobem, jak venčil psa, tak tam je taková louka a ten pes se tam prostě někde udělal potřebu uprostřed té louky a když pan Maček ještě, že chodí uklízet, tak kousek, asi metr, tam ležely ty brýle uprostřed té louky. Takže ten pes, jako Bůh si použil toho psa, Bůh si použil prostě takže to je prostě skvělé a já jsem byl tak vděčný za to, že Bůh slyšel mé modlitby, za to, že byl jsem vděčný za to, že jsem se nepohádal se svou ženou, že jsem reagoval, prostě, že jsem tak pozitivně, jo, že tak byl jsem na sebe prostě hrdý. Vidíte? Učte se ode mě. Tak, ale brýle koupíme ještě jedny, jo, to jsem slíbil a koupíme. A takže důležité prostě, takže jsou zkoušky v našem životě a v každé, máme být vděční Bohu v každé zkoušce, v každé situace. Neděkuji za to, že ti manželka ztratila brýle, že musí zaplatit další peníze, ale za to, že Bůh je s tebou, že Bůh to vyřeší, že ti pomůže, pros ho, modli se a potom buď dobrý ke své ženě, buď dobrý v té situaci, ke svým dětem, když něco provedou, podpoře, pozbudě. Jo? Takže to je důležité a když v té zkoušce neobstojíš, to se ti může stát, jo? Tak se pouč z toho. Pak si řekni prostě příště budu lepší, příště nebudu takhle reagovat. Jo? A je to proces, nemůžeme chtít po lidech, kteří jsou rok v církvi, aby byli dokonalí, prostě jsou i my po 30 letech máme svoje chyby, mouchy, takže buďme k sobě laskaví, buďme, odpouštějme si, viď ty dobré věci na svém bratrovi, na své sestře a když v něčem prostě padá, tak ty duchovní ho naprav, ty ho pozbuď, ty ho podepři, pomoz mu prostě se dostat z té situace. Jo, takže buďme vděční za ztracené brýle. Ano. No. Efeským 5.20 tam je ještě napsáno, vždycky za všechno děkujte Bohu a Otci ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Mm-hmm. Takže buďme vděční. Je dobré, co jsem začal dělat, začal jsem si psát ty svědectví. V mobilu jsem si vytvořil složku, svědectví. Pozbudilo mě to, když tady byl Tim Gispel. Tak on mluvil o tom, o evangelizaci, osobní evangelizaci, že to není o tom, že lidem říkáš svědectví, co se ti stalo před 30 lety, takže nemusíš být nešťastný, že před 30 lety Bůh tě nevysvobodil z drog, nezachránil ti život 5 minut před sebevraždou, čím on svědčí, jsou svědectví, které má každý den s Bohem. A já jsem o tom takhle začal přemýšlet a řekl jsem si, to já chci každý den prostě mít svědectví. Takže a potom, když se ti stane něco takového jako s těma brýlema, tak potom se nakonec si za to vděčný, že to co ďábel prostě mířil proti tobě, tak se obrátilo v požehnání. Že ty v té situaci si vyrostl, v té situaci se zareagoval správně, máš svědectví o Boží věrnosti, o tom, že Bůh vyslyší tvé modlitby, máš prostě i příklad na kázání, které budeš mít, takže prostě je to skvělé. Jo, takže když přijde nějaká taková těžká situace a to Boží slovo nás učí, abychom se radovali. Když přijde nějaká zkouška, raduj se, protože Bůh pro tebe připravil vítězství. Bůh nedopustí tě pokoušet nad tvoje možnosti a s každým pokušením způsobí i vysvobození. Takže zaměřme se na ty dobré věci, koncentrujme se na dobré věci a buďme Bohu vděční. Mhm. Opravdu je to tak, i vlastně ve světě to tak funguje, že lidé, když někde pracujete, já třeba pracuji ještě u městské policie, a že jsou lidé, kteří, hodně lidí jsou kritičtí, jo, že dokáží, reagují, až když něco nefunguje, až když je něco špatně, jo, píšou, mailujou, volají, že prostě tamto je špatně, tamto málo lidí si uvědomují, jsou vděční za to, že tam jsme, za to, co děláme.
Jo, že málo lidí dokáže pochválit. Já jsem jednou, to už je před mnoha lety, když jsem začínal při práci si ještě přivydělávat, byl jsem na živnostenském úřadě, vyřizoval jsem si živnostenský list a bylo to mimo úřední hodiny nebo dny a ta paní mě vzala, byla velice ochotná, všechno mi pomohla vyřídit, úplně úředník prostě jako z nebe spadlý. Takže jsem to všechno vyřídil a pak jsem cítil, já musím ji pochválit. Jsme zvyklí, jak kdyby to brát automaticky, samozřejmě. A když něco prostě nefunguje, tak pak se ozveme. Ale jinak to je všech samozřejmě, že ten člověk musí, je za to placený. Jo. A tak jsem si vzal kontakt na její vedoucí, napsal jsem mail vedoucí tomu odboru živnostenského v Havířově. Oni byli rádi, prostě to se dobře čte, dobře poslouchá. A díky tady tomu mi to otevřelo prostě dveře, že jsem tam pak udělal i biznis s tím, co jsem prodával dětské knihy, takže bylo, oni si tam ta šéfka a další oddělení prostě si tam objednali knihy. Díky tomu, že jsem dal zpětnou vazbu, že jsem prostě poděkoval, pochválil, ohodnotil, ocenil, vážil si toho, tak mi to prostě požehnalo. Jo? Takže buďme vděční. A tady tímhle bych to dneska ukončil. Takže důležitá myšlenka, s kterou dneska odcházejte, uvědomuj si to, co máš, to, co ti Pán dal, buď za to vděčný, važ si toho a Pán ti dá více. Ten, kdo má, tomu bude dáno. To znamená ten, kdo si toho váží, ten, kdo si toho cení. Takže ceň si své manželky, ceň si svých dětí, váž si svých bratrů, váž si svého pastora, váž si církve, váž si Boha, co pro tebe udělal. Zaměř se, koncentruj se, dej hodnotu těm dobrým věcem a bude to růst a růst a růst a už se to nezastaví. Amen. Takže děkuji vám za pozornost. Tím to ukončíme. Dneska jsem vzorný, dneska jsem nepřetáhl. A můžeme dát ještě chválu? Jo, takže pojďme, dáme ještě chválu Pánovi. Se modlit. Haleluja. Haleluja, haleluja. Drahý Pane, chválíme tě, vyvyšujeme tě, děkujeme ti za tvé slovo, děkujeme ti, Pane, za to, že jsme tě mohli poznat, děkujeme ti, že jsi dobrý Bůh, že jsi pozitivní Bůh, že se koncentruješ, Pane, na dobré věci, že nás miluješ, Pane, že si nás ceníš, vážíš, Pane, děkujeme ti, Bože, že můžeme růst poznání tebe, růst ve víře, Pane, a vyznáváme to, že v ti věříme, vyznáváme to, že si ceníme, vážíme života, kterého jsi nám dal, děkujeme ti, Pane, za život, děkujeme ti za spasení, děkujeme ti, že jsme tě mohli poznat. Děkujeme ti za Boží slovo, za všechny zaslíbení, které jsi nám dal, Pane. Vážíme si jich, Pane. Děkujeme ti, že můžeme vidět, jak se naplňují v našich životech. Děkujeme ti za to ve jménu Pána Ježíše Krista. Děkuji ti, Pane, za našeho pastora. Děkuji ti za tento sbor, za služebníky, za každého člověka, Pane, za nové lidi, které přidáváš. Vážíme si jich, Pane. Ceníme si jich, Pane. Mají hodnotu pro nás. Haleluja. A chceme víc, Pane. Chceme vidět víc, Pane. Ať je požehnané tvoje jméno. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Tady jsi uprostřed nás. Uctívám tě. Uctívám tě. Tady jsi a pracuješ v nás. Uctívám tě, uctívám tě. Tady jsi uprostřed nás. Uctívám tě, uctívám tě. Tady jsi a pracuješ v nás. Uctívám tě, uctívám tě. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temno tě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v
temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Tady jsi, srdcí se dotýkáš, uctívám tě, uctívám tě. Tady jsi, celé nitro mé, uctívám tě, uctívám tě. Tady jsi, každou lež odhalíš, uctívám tě, uctívám tě. Uzdravíš celé vnitro mé, uctívám tě, uctívám tě. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Takový jsi ty. Temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. I když to nevidím, i když to nevidím, pracuješ ve mně, i když to necítím, pracuješ ve mně. Nepřestaň nikdy pracovat ve mně, nepřestaň nikdy pracovat ve mně. I když to nevidím, pracuješ ve mně, i když to necítím, pracuješ ve mně. Nepřestaň nikdy pracovat ve mně, nepřestaň nikdy pracovat ve mně. I když to nevidím, pracuješ ve mně, i když to necítím, pracuješ ve mně. Nepřestaň nikdy pracovat ve mně, nepřestaň nikdy pracovat ve mně. I když to nevidím, pracuješ ve mně, i když to necítím, pracuješ ve mně. Nepřestaň nikdy pracovat ve mně, nepřestaň nikdy pracovat ve mně. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový jsi ty. Sliby dodržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh,
takový si ty. Cestu tvoříš, zázraky činíš, slipy dotržíš, v temnotě svítíš, můj Bůh, takový si ty. Haleluja, širi diala rama sam, dala rama sam, dala ravadia. Haleluja, širi diala ramo som, boloromo, siri diala ramo som, boloroja. Haleluja, Pane, my vyznáváme to, že ty jsi náš Bůh, vyznáváme to, že ty jsi náš uzdravitel, náš spasitel, náš zachránce, ty jsi naše síla, Pane, my uvrhujeme každou starost na tebe ve jménu Pána Ježíše Krista, vzpíráme se každé temnotě v našem životě ve jménu Ježíše Krista, svazujeme moc každého hříchu na našimi životy, svazujeme každou depresi, svazujeme každou temnotu ve jménu Ježíše Krista, vyznáváme to, že ty jsi náš Bůh, ty jsi náš spasitel, náš zachránce, Pane, já žehnám každému na tomto místě ve jménu Pána Ježíše Krista, já rozvazuji tvoji moc k uzdravení právě teď, k osvobození právě teď, buď svobodný ve jménu Ježíše Krista, buď naplněný Duchem Svatým ve jménu Ježíše Krista, buď posilněn právě teď, buď uzdraven ve jménu Pána Ježíše Krista. Každá nemoc se musí sklonit, každý jazyk musí vyznat, že Ježíš je Pán a my vyznáváme to, že jsme uzdraveni v ranách Ježíše Krista. Svazuj každou nemoc, svazuj každou bolest, svazuj každé trápení, svazuj každý nedostatek, svazuj rodinné familiární kletby právě teď ve jménu Pána Ježíše Krista. Svazujeme svět ve jménu Pána Ježíše Krista. A já rozvazuji tvoji moc, Pane, tvoji sílu, moc Svatého Ducha, která nám dá sílu překonat každou překážku, zvítězit v každém boji ve jménu Ježíše Krista. Žehnám svým bratrům, žehnám svým sestrám, žehnám tomu týdnu, který je před námi. Ved nás, Pane, po svých cestách. Dávej nám vítězství, Pane. Prosíme tě, otvíři naše oči, Duchu Svatý. Dej nám sílu zvítězit, dej nám sílu projít vším, Pane. Vítězně na tvoji slávu. Užij si ten život, Pane. Ať se děje tvoje vůle, Pane. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Haleluja, haleluja. Takže buďte požehnaní. Hezký zbytek neděle. Můžete ještě jít do kavárny a šalom.